Takže tady jsme slyšeli dva pohledy, které se zabývaly pohledem na půdu, krajinu, na ten vývoj, kterým procházíme. Já myslím, že ty otázky, které to před nás položilo, ať už co se týkají krajiny a těch produkčních mechanismů, jsou zajímavý, určitě se to objeví v té diskuzi. Samozřejmě jako nezaznělo tady, protože jsme se bavili jak o zemědělství, tak o životě v té krajině, tak i ten životní styl, který určitě ovlivňuje jak požadavky na to zemědělství, tak požadavky na krajinu. Já jenom jednu otázku ze svého pohledu, protože jsem se vrátil teď z Bruselu, kde jsem se bavil s nějakýma lidma kolem agrolesnictví, což je teď taková módní vlna. Především teda jsem to viděl v rozvojových zemích, kde se tím snaží právě získat tu vodu do půdy, která tam chybí. Pokud já to jenom popíšu stručně, takový ten ideální představa je, jako, že místo pole budete mít prostě alej na šířku 1,5 kombajnu a mezi těmi alejemi se budou pěstovat prostě směsi, obilí a jako tak, aby to bylo využitelné na tu techniku, ale zároveň, aby tam byly ty stromy, které buď to se využívají částečně energeticky postupně, nebo slouží k tomu, aby právě to bylo pěstované ve stínu, za nějakých stabilnějších podmínek a tak. Ta krajina teda, co jsem viděl, já tak to vypadá opravdu hodně idylicky. Že jednak taky to pomáhá třeba pro migraci ptáků, že bude to v té Latinské Americe, především jako na těch kávových plantážích, tam je právě ten problém, že ty stínící stromy, které právě pro tu dobrou kávu jsou potřeba, tak se vlastně odbourávaly a pěstují se takový druhý kávy, které ty stromy nepotřebují, protože je to levnější, že? Ale bohužel potom ty migrace, ty migrační těch ptáků, protože oni nemají kde jako trávě ten odpočinek. Takže jenom bych se chtěl slušně zeptat, jako jak vidíte třeba právě to agrolesnictví jako jednu z takových možností, která není úplně jako nějaký radikálně ekologický model, je to takový jako mild, kdybychom řekli soft, ale jak to vidíte z vašeho pohledu? Agrolesnictví jako jedna z možností, jak zabránit nebo jak zefektivnit tu údržbu krajiny. No, já bych řekl takhle, já si myslím, že nemusí to být doslova do písmena do lesnictví, stačí by vlastně se vrátit tomu, pro českou krajinu bylo v minulosti typické a to byly remízky. Že? To byly remízky, které tady chybějí a které samozřejmě mají úžasný pozitivní vliv pro zajíce, koroptev, křepelku, případně i tu čejku a i řadu dalších. Čili jako ano, to samozřejmě určitě. Otázka je, pokud na to budu koukat milopolu, tak otázka je, co si pod tím jako opravdu představit na tom konkrétním poli. Pokud dneska se hodně mluví o obnovitelných zdrojích energie, ty pohledy na to jsou opravdu dost radikální. Někdo tvrdí, že to je cesta do pekel, někdo v tom vidí budoucnost. Pravda je, že zřejmě nějaká úvaha tímhle směrem je žádoucí, protože energie dneska je naprosto fundamentální pro fungování společnosti. Nicméně se už ukazuje, že biopaliva je krok vedle. Že biopaliva na poli je krok vedle a my jako třeba Bedla, jako organizace, která zazývá přímo ochranu ptáků, tak my proti tomu brojíme. Samozřejmě jsou nevládky typu Friends of the Earth nebo Hnutí Duha, který naopak v tom vidějí smysluplnou záležitost. U těch agrolesnických leso agro kombinace, je to opět asi o té míře. Pokud se to udělá dobře, tak to může pro tu biodiverzitu být i pozitivní záležitost, pokud se to přežene, nebo pokud se šáhne po nepůvodní druzí, který rychle rostou, mají velký efekt, ale zase můžou vníst do té krajiny cizorodý prvky, které se dneska třeba nedokážou odhalit. Podívejme se třeba na netykavku, která vznikala jako, jak si často to byla krásná plodina a dneska se mi nepájdají neužitelné peníze na to, aby se eliminovala akátovník a podobný jiný druhy. Takže určitě
můj postoj je to možnost, která by měla dostat šanci, ale rozumně a s citem, a nemělo by to být od stěny ke stěně, ale s nějakou úvahou, ideálně podloženou nějakýma odbornýma datama, které ukážou, jestli to ten efekt nebo rizika má, nemá, a případně jak to dělat, aby to mělo ten nejlepší přínos, nejenom teda pro krajinu, ale třeba i pro tu biodiverzitu, pro estetiku té krajiny a tak dále. Jo, děkuji, já myslím, že ten důraz na tu přiměřenost a taky na tu biodiverzitu a tu nějakou předběžnou opatrnost je důležitý. Takže já prosím, teďkon otevíráme diskuzi, abych ještě, vidím ty dotazy, ještě jednu technickou věc, tady běhá tady prezenční listina, takže prosím, kdybyste se v ní zapsali, abychom potvrdili, že nám taky na to někdo chodí. A ta diskuze tedy, jako pro ty, co to nevědí, není to jenom tak, že se ptáme tady řečníků na panel, ale samozřejmě i jde o to, abychom tady jako přednesli nějaké své příspěvky nebo komentáře, což se neznamená, že se nemůžete ptát, ale hlavní by bylo, abyste se představili a prosím nějakou časovou střídmost těch dotazů, se dostalo na všechny. Takže prosím, tady první dotaz, komentář. Jan Zeman, nezaměstnaný. Pane ministře, bych souhlasil až na jednu věc, že když dovážíme potraviny z Brazílie, tak tam ničení tropických teplot vzniká mnohem větší ekologické škody, než kdybychom si to vyráběli doma. Jo, ono, pokud padne celý amazonský prales, tak myslím, že to nepřežije. Nebo budou tak drastický dopady, že se to ani nebudeme představit. Ale spíš otázka ta, jako co s tím. To je situace vážná, a od vítězství, která ono takhle ve starověku byly obrovské škody, zahraje spůlku dílem člověka, možná ty nadměrné pastvy, intenzivní a podobně. Mohli to impulzovala průmyslová revoluce, už to je 19. století, od té by se tam stupňuje. Takže první věc je to, že mezinárodní doprava, která neplatí daně, extrémně levná, a jen Česká republika takto, na základě mezinárodní mnohostranných smluv, že neplatí daně hodnoty, ale lidská vodní, taky jsou potřeba doplné hmoty, dotovala 44 miliardami v podobě daňových úlev. Je to otřesné, ale nikdo se s tím nechce zabývat. A jediný jsem dosáhl, že mi poslanec Pos napsal, že nemůže otevřít diskuzi na toto téma, ne všechny členské státy Evropské unie jsou zásadně proti. Levná doprava je obrovská pohroma, nikoli výhoda, jak je nám nalhává dlouhá léta. Druhá věc, zábory půdy mají různé motivy, ale stále víc jsou zcela iracionální, obvykle pseudopotřeby smetánky, jířit, plýtvat a tak dále, ať už přímo nebo třeba přes potřeby silniční dopravy a podobně. Třetí věc, my jsme v roce 90 prosadili do zákona ochrany přírody a krajiny vynikající ustanovení povinnost chránit, udržovat a obnovovat územní systém ekologické stability krajiny. Bohužel toto ustanovení ojedinělé ve světě je na papíře dneska stejně jako před těmi 20 lety, když to řeknu stručně. Pokud je o vodní ekosystém, vodní toky, ty se plundrujou, stejně jako se plundrovali dřív, to je praxe už ze starého Rakouska, ať to byl kterýkoliv režim, dělalo se to pouze možnosti technický rostly. A když povoleň zmandruje náhodou vodní tok, tak se obvykle opět napřimuje za enormní náklady, dále jsou ještě cynicky za protipovodňovou ochranu. A roste HDP, teda, jo, ty škody, co udělá povodní, to taky zvyšují. Pokud jde o úsesy na zemědělské půdě, tam se neděje prakticky nic. Jak se to vstřelilo v dobách socialismu a často zcela nepřiměřeně, tak to zůstává v rámci komplexních pozemků, která se obvykle postaví nějaká zpřístupňující cesta, to dobře opadne, tak se vedle toho vysadí nějaká ta aleja a tím to jako končí. Výjimečně zasakovací pás, a to ještě obvykle tam, kde hrozí, že půda zaplaví vesnici a vyplaví bahnem, což je to zoufalý. Zemědělci nemají zájem, pochopitelně, pokud jsou přivádění k bankrotu, jak to dělá postupový režim, tak se jim nedivím, že na to kašlou, oni se snaží přežít. Ovšem jako hlediska společnosti je to cesta do pekla. A může se stát, že my na ten dovoz potravy nebudeme mít. Ono někdo řekne, že národ je otylý, a tak bohužel ne všichni jsou otylí. A už dneska jaksi někteří jsou, mají pohladovou existenci, když to řeknu. Což je velice zlé. Plně souhlasím s tím, že hrozí taky, že bude buď vůbec nebude doplná, bude velice drahá. A vůbec energie. Zemědělství musí být mnohem energeticky náročné, to ovšem se některé tradiční postupy v modernější podobě. Tomu se ovšem moc nedělá a pokud tak pod tlakem těžké nouze a vyčovací různý škod. My máme 10 000 hektarů, možná i 100 000 neobdělané zemědělské půdy.
To je strašné, když to řekneme. A nevím, protože v rozvojových zemích umírají hladem lidi. To, a ta politika Evropské unie snižovat zemědělskou výrobu, aby se trhu ulevilo, to je naprostý cynismus. My jsme to za socialismu zemědělskou výrobu zvyšovali, je právě jsme tím zčásti dotovali otylost, ale jako dalo se ještě až tak odůvodnit, ale dneska to snižování to je šílený. Asi další věc, biopaliva na zemědělský půdě, co to je? No to je právě kukuřice nejrozenější plodina. My tím podporujeme zkázu zemědělský půdy a co, bych to spojil na kukuřiční půdě, musí to být na písčitý půdě, co to dokáže. No ale to, my to podporujeme. Druhá nejrozenější plodina je řepka olejka. Tu děláme na bionaftu, přitom na výrobu a distribuci máme způsobem víc energie, než kolik ta bionafta obsahuje. Energetický absolutní nesmysl, na pokyn, nebo i vlastně z Evropské unie to děláme. Takovouhle politiku to je velice špatný. Pak je tu ještě jedna věc, a to ty obrovské dotace, nepřehledný, neprůhledný a často kontraproduktivní. Když tam někdo udělá Bruselu pořádek, nevím, my bohužel naše věci uvažila špatně, se modlil, nebo aspoň to zůstalo takhle, nezhoršilo se to, což jim hrozí v příštím finančním období, jak už bylo naznačeno, ale no, těch věcí je mnohem víc, ale ještě bych se zmínil u poslední aktuální křivárny. Senátoři právě schválili novou zákon ochrany zemědělského půdního fondu, který se drasticky snižují nebo taky rušejí odvody za odnětí zemědělského půdního fondu. To je nástroj, který jsme na roce 66 velice užitečný, mnohokrát jsme ho zvyšovali. V roce 89 dosáhl konečně úrovně, který mohl odpovídat. V roce 90 byl trochu přetransformovaný. Podle největších ekologických jednotek v cenách roku 89, to znamená tehdy už nízký. Od té doby proti roku 80 máme 5,5x vyšší ceny. Ty odvody by se měly zvýšit zhruba 6x. Předloni se v rámci boje proti konjunktuře, nezvládnutý konjunktuře v fotovoltaické elektrárně provedly změny se už nikoli podle úrodnosti půdy, ale podle stavebního ocenění půdy, což je podle mě chyba, se to zvýšilo prudce a diferencovaně. My teď to chtějí pro většinu, a ty nejen proč, stavbu silnic, dálnic, průmyslových zón, níž mnohý jsou postaveni a nevyužitý a podobně, to je třeba bojovat za odmítnutí. Máte někdo možnost, bojujte, já se taky o to snažím, když dostávám občas přes ústa. Děkuji za pozornost. Jsi to byl zádu? Jo, já jsem se... Mohu, jo? No určitě. No já takhle v hypermarketech jsem viděl různý takový kuriozní dovezený zeleniny, ovoce, že třeba vidím mrkev z Británie, tak to je poměrně překvapující. Brambory z Německa, no buď. A já jsem dokonce viděl cibuli z Nového Zélandu, přísahám. Takže jak, je to jasný u těch zemí, kde jsou ty nízký náklady, jo? Třeba ta Jižní Amerika, nebo hrušky prostě z Chile nebo odkud. Ale jak to je u těchto zemí, rozhodou o tom opravdu ty dotace, které oni mají jako vyšší, třeba ty západy? Ne, Nový Zéland nemá skoro žádný dotace na země, vlastně jí to ani dotace má. Tak čím to je? No já konkrétně nevím, u tí cibule, samozřejmě, ale no, tak se bude, protože v agrárním obchodě nebo v každém obchodě existuje spoustu různých, bych řekl, technických fines, jakým způsobem někde něco koupit a jinde to prodat. Čili vyskytují se takzvané množstevní slevy například. Čili jestliže například Evropská unie z důvodu nějaké kompenzace zbožové nakoupí na Novém Zélandě nebo Nový Zéland zaplatí zeleninou a je to velký objem, tak prostě dostanou ty kupující množstevní slevu, protože oni se toho potřebují zbavit, tu cibuli dovezou velmi levně. Je samozřejmě řada různých dalších, existují v obchodě refakce, existuje řada dalších různých typů obchodů, který tohleto mohou umožnit, ale v konkrétním případě u té cibule nevím. Ale jinak to, co říkáte, mohu potvrdit, protože já se teda zabývám tím agrárním zahraničním obchodem velmi, velmi podrobně a můžu říct, že ty absurdity, které se dějou, jsou neuvěřitelné. Jsou neuvěřitelné. Jsou prostě neuvěřitelné. Já například vám říkám, že existuje dovoz hovězího masa do České republiky z Namibie. To kdyby někdo, jako někomu řekl, že byl poslední možný. Je. A to mohu doložit. Samozřejmě je to vždycky otázka konkrétní firmy, konkrétního nějakého kontraktu, který může být podložen řadou různých vedlejších
jsou triangly, jsou různý obchody přes 3, přes 4 partnery, že jo, to zboží koluje pod... Ale jako všechno je to svým způsobem proti zájmu českého spotřebitele a proti zájmu i českých ekologů. Je. No samozřejmě. No já, malý, jestli doplním, když jsme tady mluvili o tom, já jsem říkal o tom úbytku té půdy v Evropě, tak podle českého agrocenzu z roku 2009 obhospodařovaná zemědělská půda ubývala každý den od roku 2000 do roku 2009 o 33,15 hektarů. Čili každý den 33 hektarů z půdy zemědělský na českém území ubylo obhospodařované zemědělské půdy. To samozřejmě musí mít nějaký konec někde. Jo? Co se obchodu, tak tady kolega určitě by mohl říct spoustu příkladů, který samozřejmě znát nebudu. Člověk se jen tak občas dostakne, že naše mlíko se vozí do Polska, aby se z toho viděl, vyrobil mléčný výrobek, který se následně vozí zpátky sem, což už jenom tohle mě přijde absurdní. To, že Nový Zéland je trošku specifická země v rámci světa, to je prostě fakt. Cibule asi spíše takový výjimečný případ, ale je fakt, že jsou trošku bokem všeho, jinak zemědělství je dotovaný prakticky ve všech vyspělých ekonomikách světa, vytváří to značně pokřivený trh a opět, pokud na něm má náš český zemědělství fungovat, musí mít relativně podobné podmínky jako ty ostatní. Na druhou stranu, trošku rozsledník teďka rypnu, oni v podstatě dnes pobírají, aniž by hrábli do země poměrně slušné peníze, určitě to je přes 5000 na hektar, mělo by to být vlastně od roku 14 srovnatelný se západní Evropou, což, za což dlouhodobě bojovali a je to samozřejmě na jednu stranu pořádku, na druhou stranu je to asi jedna z mála skupin lidí, který má v tomto obecním základu úplně stejný výchozí podmínky ve smyslu, že ta západní část té platby, no, ta přímá platba i u těch produkčních firm tvoří minimálně těch 30% příjmu. Myslím si, že to možná bude i víc, možná mě doplní kolega. Takže pokud by byli stejně v úzovkách šikovní jako na tom západě, tak by měli mít v úzovkách i stejný platy, protože všechno ostatní je společný, se dá říct. K tomu se můžeme zase trošku vrátit, jak na tom vlastně to české zemědělství aktuálně dneska je. Ty čísla, ať už se týče spotřeby chemikálií, hnojiv, a se týče výnosů, tak ty rostou. Už v podstatě překonávají lezdy údaje z roku z 80. let, kdy to zemědělství fungovalo a samozřejmě na jiných principech než v západní Evropě, ale svým způsobem nějakým způsobem bylo v rámci teda RVAP nebo toho východního bloku nějakým způsobem konsolidovaný. Dneska třeba pšenice, která je takový, dejme tomu, univerzální plodina, tak u nás ten výnos je kolem 5,5 kg na hektar. Pokud bychom šli na západ, tak Německo, Holandsko, Dánsko, samozřejmě ty podmínky mají trošičku jiný, tak to stoupá přes 8 až k 9 tunám. Samozřejmě Holanděni, když mají ideální podmínky srážkový, tak tam to asi roste jinak. Pokud to půjdeme na východ, tak taková Ukrajina se pohybuje kolem 3,5 tuny na hektar. A samozřejmě to jsou všechno, to je důsledek jakýsi intenzifikace v tom zemědělství, který má i ten dopad na životní prostředí, na tu biodiverzitu. Já jako ochránce přírody samozřejmě si myslím, že na té Ukrajině to z hlediska ptáků bude nejlepší, nicméně nemůžu říct našim zemědělcům, když to budete dělat takhle extenzivně jako na Ukrajině, tak to bude to pravý ořechový. Podle všeho je nutné to skloubit zase, dostat se do nějakého stavu, kdy teda ty hektarové výnosy porostou, ale třeba Británii dělají to, že nechávají na hektar plochy pro skřivana polního, jakožto typického ptáka otevřené krajiny, tak mu tam vytváří takzvané skřivánčí plošky. Vytvoří na jeden hektar 20 metrů čtverečných voka, kde nevysejou. V tom celkovém množství to je zanedbatelná ztráta, ale díky tomu se jim třeba na té farmě podařilo zvýšit trojnásobně během 5 let trojnásobně početnost skřivana. Takže jsou to už trochu technické opatření, ale ono to celé zemědělství je nějakým způsobem technicky dneska řízený, takže ty možnosti jsou. Samozřejmě i to o tom, jestli těch 8 tun je na
200 hektarovým půdním bloku, nebo jestli to je na 20 nebo 15 hektarovým půdním bloku, jako je třeba Rakousko. Když se člověk podívá do Rakouska, ta struktura té krajiny je tam zase úplně jiná a samozřejmě má to i dopad na, pro ty druhy, které tam chceme, pro ty ptáky a živočichy, které tam chceme mít. Jenom velmi stručně bych to prošel, tady to těch pár slov, zábor půdy, zaznělo to, teď aktuálně Zelený kruh podal i s mým podpisem za ČSO podnět, aby se plánované snížení poplatků pro výstavbu těch různých průmyslových zón, aby se neuskutečnilo. Je to v jednání a myslím si taky, že to je velký zvěrstvo, protože je spousta různých ploch, které lze použít, ale samozřejmě ty náklady tam jsou vyšší a je daleko vždycky jednodušší dělat stavět v té volné krajině na zelené louce. Co se týče úsez komplexních úpravů krajiny, ministerstvo zemědělství si některé věci je vědomo, protože na ně tlačí třeba mimo jiné i výzkumný ústav meliorací ochrany půdy nebo pozemkový fond. Zdá se, že do komplexních pozemkových úprav daleko víc bude vstupovat nejenom vypořádání vlastnických poměrů a přístupů, ale už tam dneska vstupuje daleko víc eroze půdy a zdá se, že se podaří v rámci částečně do toho zahrnout i ten úsez a že by se tam v rámci toho podporovaly i prvky, které by měly pozitivní dopad na ekologickou, tu ekostabilitu té krajiny nebo nějakou estetiku té krajiny. Tady zaznělo, že Evropská unie snižuje výrobu. No to je trošičku vytržený, nebo trošičku lehce jinak. Ona dřív platila přímý platby za to, že ta produkce rostla. A ono se jí to dařilo velmi efektivně, protože najednou ty zemědělci na západě byli schopni produkovat takové množství výrobků, že skladování těch výrobků stálo víc peněz, nebo bylo čím dál tím dražší a dražší, až do toho vstupovali právě ochránci přírody, kteří ukazovali, ano, máme čím dál tím větší výnosy, ale taky nám čím dál tím hůř, nebo klesá nám biodiverzita, znižuje se kvalita vody a najednou Unie si řekla, no tak z toho musíme nějak ven a začala představila se tesáť, takový to plochy nechaný ledem. Dnešní návrh greeningu, který Unie představuje, nemluví o tom, jak zemědělci mají být produktivní na té ploše. To je jenom o tom, že v rámci té krajiny má fungovat nějakým způsobem prvky, které tu krajinu budou stabilizovat, ale v konečném důsledku budou tu ekonomiku, to hospodaření udržovat, protože pokud se jednou to erozí, ta ornice zmije, tak ona už se jen takhle chce nevytvoří. A ta půda, dneska už jsou na Jižní Moravě plochy, kde už prostě nelze hospodařit, protože tam není na čem, to už je substrát. To znamená, ten tlak na to, aby do té krajiny přišly tyhle ty prvky, má kromě teda toho, že to může mít pozitivní pro ptáky, co se mi líbí, tak to ale má i ten ekonomický aspekt. Samozřejmě biopaliva, bionafta jsme zmínili, to je prostě věc, která podle našeho názoru je zvěrstvo, ale na druhou stranu energie a další nějaké uchopení energie se řešit bude muset. Otázka je jak. Jestli to bude, to je neustále boj, co to bude a jak to bude. My bychom neradi bojkotovali všechno, protože všechno má nějaký negativa, něco to být musí, ale zrovna biopaliva a bionafta rozhodně podle nás není ta cesta tím správným krokem. Takže jen tak velmi stručně jsem se snažil ještě zareagovat na ty podněty z toho prvního dotazu. Jestli můžu doplnit? Od začátku asi všechno nepamatuju, ale když se zmínil to mléko, které se dodává nebo exportuje do zahraničních mlékáren, dováží se výrobky, to je bohužel pravda, velmi, velmi tristní a velmi charakteristická pro tuto dobu. Řeknu nějakou kuriozitu, která bude se vám zdát naprosto neuvěřitelná, ale československý agrární zahraniční obchod v roce 2011, kdy jsou první oficiální výsledky k dispozici, skončil ve pasivním saldu, čili neto dovozu bych řekl 35 miliard korun. Čili 35 miliard korun je rozdíl mezi naším vývozem agrárním a naším agrárním dovozem. Je to historický rekord, nikdy jsme větší pasivní saldo neměli v historii. Ale co je na to zajímavé, že hádejte, který jsou největší exportní položky českého agrárního sektoru.
To nemůžete vědět. To já jsem, když jsem se to dověděl, tak jsem byl taky úplně na větvi, jak se říká. Co? No jako živá zvířata. Ne. Na prvním místě největší exportní položka, nemyslím agregaci, položka, jsou cigarety. Čestný slovo. Marlboro prostě koupilo tady, že jo, v Hodoníně a v Kutné Hoře fabriku shodou okolností koupili prostě proto, že věděli, že těsně před listopadem Kospol do těchto továren dal moderní technologii, kterou jsme koupili u nich, v jejich podniků, a oni věděli, že tady prostě jsou nový stroje, čili oni privatizovali tyhle tabáčnický průmysl. No a v podstatě vozí se sem surový tabák a exportují se cigarety. No a my to vykazujeme jako český agrární export. Čili to je nejtěžší položka z hlediska, bych řekl, položkového třídění, nikoli v agregací. Jo? Na druhém místě je právě syrové mléko, nativní mléko, čili porojí se kráva a odveze se ani ne tak do Polska poměrně málo, ale nejvíc do východního Německa. A ve východním Německu prostě se zpracuje. A vozí se sem jogurty, když kupujete takový ty cot jogurty, a tohle to je všechno z našeho mlíka. To je od Millera, že jo, mlíkárna za hranicema ve východním Německu, která prostě kupuje od českých sedláků nativní mlíko. Dostávají za litr asi o 2 halíře víc, než by jim dali český mlíkárny, a tak se sem vozí potom tyhle ty výrobky. Když to vemete, já teda se vracím k tomu zahraničnímu obchodu, ty čísla jsou šílený. My máme už dneska, já jsem to už někde psal, do AZ jsem to psal do toho bioténu našeho, že spotřeba masa v České republice je z 54% kryta dovozem. Čili 54% masa, který se tady sní, je maso, který je importovaný ze zahraničí. Jo. A když se teda vrátím, jaké to má důsledky pro tu půdu, včetně té eroze, tak samozřejmě já naprosto souhlasím s tím, že tohle to je špatně, že to je prostě, že to je degradace prostředí, degradace půdy, životního prostředí a vlastně celého zemědělství a bohatství celého národa, že jo? Protože ta půda nám patří, to je naše věc a nás to bude živit i v budoucnosti. Ale není to otázka jenom těch víceletých pícnin na orné půdě, čili nejenom vytěžka, nejenom jetel, ale je to především také otázka toho, že se nehnojí. My jsme v rámci Evropské unie museli bohužel zlikvidovat cukrovku. Že? My jsme museli prostě 40% cukrovky. Víte, že když tady byla privatizace, tak naše cukrovary, asi třetinu cukrovarů koupila německá firma East Sugar. A ta německá firma, když se v roce 2006 udělal nový cukerní pořádek, tak vlastně ten cukr prodal Němcům. Jo? Ten český, tu kapacitu těch cukrovarů. Takže my vlastně dneska jsme neto dovozci cukru, že jo, nebo tak jsme na hraně podle toho, jak to který rok vyjde. Ale cukrovka byla plodina, pod kterou se vždycky hnojilo hnojem, pod kterou se dával kompost. Brambory, které už dneska se skoro nepěstují, ta degrese v těch bramborách je takhle dolů, tak to se hnojili hnojem. Prostě dneska nejsou zvířata, pak se nedělá živočišná výroba. Když nejsou zvířata, tak není organická hmota do půdy. A když není organická hmota do půdy, tak je větší eroze, protože ta půda je utužená, je tvrdá. A protože jediný, na čem zemědělci dneska vydělají relativně, je bohužel skutečně kukuřice a řepka. Jo? No tak dělají kukuřice a řepku, protože všichni říkají, chovejte se tržně, tak se chovají tržně, tak dělají to, na čem si vydělají peníze. To je všechno otázka, bych řekl, národohospodářské koncepce a určitého přemýšlení. A když si uvědomíte, že my máme český ministry zemědělství, který prostě nepoznají krávu od jalovice a který nepoznají ježitého od ječmene, no tak co můžete chtít? To bohužel takhle už funguje několik let. A tragédie je, že nejenom, že ten zemědělec tam přijde a je to původem hasič nebo matematik nebo něco, vůbec o tom nic neví. Jo? Ale vůbec o tom nic neví. Ale on ještě tím, že tady není v České republice zákon o těch úřednících, že jo, o té státní službě, který ty pravicové strany totálně odmítají, že jo, tak si tam veme svý kamarády jako náměstky. Čili on všechny ty náměstky, který už jsou tam 5-6 let a který už se něco za těch 5 let naučili, tak je propustí a veme si tam svý kamarády. A já řeknu, jestli ještě můžu k tomu jednu takovou ilustrační drobnostku. Já jsem dělal dlouho ve Výzkumném ústavu ekonomiky, zemědělství a výživy. Už teda tam nepracuju a byl jsem tam na návštěvě a mají novýho ředitele, je mu 35 let. A
Byl jsem tam poměrně dlouho jako vědecký pracovník, takže tam pořád ty konexe nějaký mám, tak jsem tam šel a říkám mu, a co pan nový ředitel, jakou má profesi. 35 let se mi zdálo na ředitele výzkumáku, který má 200 nebo 300 lidí, poměrně mladý, ale budiš. A dověděl jsem se, že to je odborník na písně a tance. A já jsem říkal, proč dělá tady ředitele? No, protože je manažer. To je prostě zaklínadlo, jo? Můžete být úplnej like, ale když jste manažer, tak prostě to už jako je taková ozdoba. Že? Takže ono těch faktorů, který jsou, řekl bych, k určitému protestu zralé, těch je strašně moc. Těch je strašně moc. A ještě malou poznámku k tomu, co říkal pan kolega Zámečník. V jedné věci bych si dovolil nesouhlasit. A sice v tom, že byste řekl, že se zvyšuje spotřeba chemikálií. Nezvyšuje. Nezvyšuje. Mám čísla ze statistického úřadu. A uvedu, mám to napsané shodou okolností. Tak od roku 90 do roku 2011 klesla spotřeba minerálních hnojiv, chcete-li teda průmyslových hnojiv, na hektar zemědělské půdy, je to v čistých živinách NPK, jo, z 217 kg na 99 kg na hektar. Čili je to méně než půlka, ale což jako možná může být i pozitivní, pokud by se to samozřejmě kompenzovalo tou chlévskou mrvou a kompostama a tak dále. To se ale neděje. Ale zase je to teda Český statistický úřad. Ale nejhorší na tom je, že se vlastně hnojí už téměř jenom dusíkem. Protože ten přispívá k tomu rychlému růstu a ten má prostě ten nejviditelnější efekt, že jo, ty letky a ty sírany. A fosforečná hnojiva, která v hodnotě čistých živin v roce 89-90 činila spotřeba na průměrný hektar 63,5 kg, tak v roce 2010-2011 dělali jenom 12,4, čili pětinu prakticky. A draselná hnojiva, která v roce 90 v čistých živinách šla na hektar v množství 55,9 kg, tak v roce 2010-2011 jenom 7,2. Čili s tou chemií to tak až úplně není přesná informace, tam ta degrese pokračuje. Může být, že se používají pesticidy víc, to jako asi... Pesticidy jdou určitě nahoru, no. To každopádně MPK si nejsem teď čistý, ale ty pesticidy jako chemický účinný látky... To je staťák, jo. Já to mám tak vytažený z toho. No. Prosím. Tak to přepočteno na prostředky chemické okraje čisté. Máme zhruba poloviční spotřebu na hektar proti 80. letům, jako jo. Jo, otázka je jejich kvality a účinnosti, selektivnosti, já tak tady nechci říkat, ale množství jsme na tom podstatně níž, než jsme byli, což je dobře. A kupuju ty výnosy, nešly zase tak dramaticky dolů, jo. Ale jako jsou nižší, protože se bojí mnohem méně. To je stará půdní zásoba, že jo, to jako... Dobře, prosím. Dobrý večer, Michal Vítěz. Prosím vás, já bych se chtěl jenom zeptat, aby to nebylo tak úplně pesimistické, jak to zatím vyznívá. Jestli vidíte někde na nějaké zemi příklad, kde se o něco takového snaží? Myslím celosvětově. O co? O, řekněme, dobrý přístup k půdě a kombinaci dobré zemědělské politiky s nějakou ekologií. Nebo celosvětově všichni dělají to tež. Já samozřejmě nejsem světoběžník, abych mohl jako to doložit. Já znám Spojené státy a znám Francii dobře, dost dobře, francouzský zemědělství. A francouzský zemědělství samozřejmě je úplně v jiné pozici než české zemědělství, protože když prostě se třeba volí prezident, tak prezident, když kandiduje, tak jde mluvit se zemědělcema, že jo? Mají diskuze se zemědělcema a pro ně ty zemědělci jsou nesmírně. Francie je druhý největší exportér agrární produkce v evropském kontinentě. Na prvním místě největší exportér jsou Holanďani, což je dost kuriozní, protože je to maličká zemička. Ale Francouzi se o své zemědělství starají velmi dobře a musím říct, že zaprvé teda je tam velmi silně rozšířeno zemědělské družstevnictví. Je tam perfektním způsobem zvládnutá legislativa kolem zemědělství, čili když například
To tady kdysi prej bylo taky, a já nejsem právník, tak to samozřejmě nemůžu potvrdit. Například, když umře sedlák a má, nevím, 200 hektarů a má 3 syny, tak ty pozemky se nesmí dělit na třetiny. To smí sdělit jenom jeden ten syn. Nesmí, oni prostě trvají na tom, že ty pozemky, ta arondace musí zůstat v tom původním stavu. Nesmí se to parcelovat na menší kousky, nesmí se to prostě tříštit, to do něj nesmí. Městská družba. Víte, tady zazněla jedna věc, takhle, říkám, francouzský zemědělství je ve velmi dobrém stavu, myslím si, že tam mají velký vliv ekologické aktivity, ekologičtí aktivisté, zemědělci mají vymyšlených spoustu, bych řekl, mechanismů organizačních i komerčních, které jsou velmi efektivní. Oni například si platí z každý prodaný tuny obilí nějaký pár santimů na marketing, mají svoji vlastní banku, mají prostě svoje řadu různých takových prostě věcí, které v České republice zatím nefungují. Byly tady pokusy, ale nezdařilo se. Jo? A v americké zemědělství je zemědělství, který v tom Conbeltu, v tom hlavním pásmu, to je ta produkční oblast, jo, kolem ty Iowa a Nebraska, Indiana, Kansas a Missouri a tak dále, kde na tom Středozápadě, tak to je zemědělství, což se tady moc neví, který je téměř totálně družstevní. Já jsem byl hostem amerických družstevních centrál a můžu říct, že byl jsem teda šokovaný, protože samozřejmě to družstevnictví není to jako JZD, tady je to, samozřejmě má to jiný charakter, ale ty družstva jsou strašně bohatý, všude zdůrazňují, všude mají takový lozungy, prostě společně a všechno, kooperativa a všechno. Prostě dělají si svůj drasy a mají svoje železnice, mají svoje fabriky na pesticidy, na hnojiva, mají sklady, mají všechno si dělají prakticky ty družstva. A můžu říct, že teda ty družstva jsou tak ohromný a tak strašně bohatý, že když jsem byl v těch centrálách, tak jsem říkal, tady hlavní budova družstev amerických, třeba Nebraska a Indiana, tak proti tomu český ministerstvu zemědělství to byla pastouška. Prostě gigantický budovy a je tam pochopitelně z hlediska, bych řekl, tý biodiverzity je to asi dost slabší, protože v těch nejúrodnějších částech Spojených států se také téměř nedělají osevní postupy. Tady se teda dneska pléduje, i je to, bych řekl, jedna z novinek pro příštích 7 let v agrární politice Evropské unie, že se musí, budou se akcentovat, bude se prostě plédovat pro to, aby se zase vrátili zemědělci k pravidelnému střídání plodin. Že jo? Ne, myslím jenom 2 plodiny, ale minimálně ty 4-5. Ale Američani to moc nedělají, protože Američani teda na těch pozemcích, kde se dělá ta kukuřice a kde se dělá ta soja, tak prakticky střídají soju, kukuřici, soju. To jako, my se dost tomu divili. Fakt je, že ty půdy jsou tam velice úrodný, je tam spoustu vody, jsou tam takový potoky, jsou to hlinitý půdy z hluboký aluviální náplavy, kde nejsou šutry. Záviděl jsem těm sedlákům to tam dělat, protože kukuřice tam má 3,5 metru a je to prostě nádherný, že jo. Ovšem, Američani jsou, bych řekl, z hlediska zemědělství, z pohledu českých veterinářů například, jsou to prevíti teda. Vyložený prevíti, protože můžu říct, že aplikace chemie, to je Česká republika proti tomu ekologický ráj. To je jako Američani krmějí třeba do krmných směsí pro zvířata, pro skot konkrétně, běžně dávají antibiotika, běžně. To jsou součástí krmní dávky. A řadu různých stimulátorů růstových a svalnatých a tak dále. Teď Rusové zakázali dovoz amerického masa, ale nejenom Rusové, Japonci, že jo. Pak je tam samozřejmě velmi rozšířený geneticky modifikovaný organismy, že jo. Který jako evropští zemědělci je chtějí taky, musím říct, jo. Ale Evropa se tomu brání a díky teda evropským ekologům se to tady tak moc jako nechytlo, bych řekl, ale ve světě to jsou už miliony hektarů, které jsou pod geneticky modifikovanými organismy.
teda odrůdami. Já mám velmi stručně, že z těch států taky, bohužel taky nejsem vědom toho, že by někde to fungovalo takhle nějakým způsobem ideálně. Samozřejmě jsou dílčí příklady na úrovni farmy, na úrovni regionu, kde třeba to fungovat, kde to funguje, fungovat může. Zase my máme v Británii poměrně mocného partnera, který se jmenuje Royal Society for the Wood Protection. Je to vlastně organizace, která má milion členů a zaměstnávají víc lidí, než je i ministerstvo. A ty se rozhodli, že budou příkladem, protože ten trend polních ptáků je stejný jako kdekoliv na západě. A koupili farmu, která se jmenuje Hope Farm, a tam se snaží hospodařit s ekonomickým profitem a současně dělat a fungovat i pro tu přírody. Daří se jim to velmi dobře. Samozřejmě je to i o tom, že jsou velmi inteligentní, využívají veškerý možný stimuly, které vlastně jsou na tom trhu, veškeré dotace, vlastně, které jsou v dispozici, tak potom šáhnou, ale současně se to snaží dělat s tím aspektem na tu ochranu přírody, tím pádem ekonomický profit mají, čím dál tím vyšší, a současně tam ty ptáci přivývají. Nicméně, jak říkám, je to kombinace toho, té znalosti, té chuti, a nicméně jde to. Je to doklad toho, že to asi jde. Nakonec v petičním výboru za obnovu máme prezidenta Asociace soukromého zemědělství Josefa Stehlíka, kde zase mám jako náproti družstvu principiálně nemám nějaké jako větší výhrady, ale je vidět, že prostě tyhle ty menší podniky, které hospodaří už víc na svým a mají k tomu, začínají k tomu znova vytvářet ten vztah, lezdy tam může být i vazba na to, že jsou třeba myslivci a chtějí si v úzovkách i střelit, tak tomu přistupuji trošičku přeci jenom jinak, než když to ohromný podnik, jeden agronom stěží může znát veškerý pole a jak se chovají, protože to není schopen obsáhnout a je navíc ještě tlačený do toho zisku a zase konkrétní příklad z petičním výboru máme Martina Hutaře, člověk, který dělá ekologické zemědělství u nás, firma Probio je největší vůbec producent ekologických výrobků. Koupili farmu na jižní Moravě. Koupili farmu právě v tom pod Ždánickýma vrchama, kde ta eroze je velký problém. Oni sami na těch pozemcích mají. A teď je vidět ten boj, jakým způsobem, protože on je zemědělec, on chce produkovat, ale jak to skoubit, aby to prostě fungovalo. A tam ten velký zájem z jeho strany je. Samozřejmě ten soused vedle už ten zájem na tom, aby to takhle fungovalo, nemá. A tam ta eroze prostě jede a jede. A pokud mám pocit, to nebude trošičku víc tlačený i ze strany ministerstva. Ono to dneska už je přes gájky, ale o trošku víc, tak ten zemědělec sám o sobě zřejmě pojede tak dlouho rokovat bude moc, protože jsem ten systém trošku po nás potop a bohužel lezde funguje dál. Takže to je nějaké doplnění. Já jenom k tomu, co si říkal, že největším exportérem potravin je Holandsko. Tak jestli ono to do jistý míry není tím, že Holandsko je prostě daňovým rájem, přes který se přiváží spousta věcí, kde například největším dovozcem banánů do Evropy je ostrov Jersey, kde se teda jako opravdu moc banánů vypěstovat nedá. No takhle, Holanděni mají vývoz hodnotově, nikoliv hmotnostně, jo. Hodnotově 22 miliard eur roční vývoz, čili zhruba 23x větší než Česká republika. Ale je to do značné míry, protože oni se specializují, a což by Česká republika měla dělat taky. Já když mluvím se studentama u vás na fakultě, na ekonomický teda, přednáším agrární diplomacii, tam je asi 30 posluchačů, a tak jako vždycky říkám, Česká republika musí, protože je to země malého ekonomického rozměru, nemá moře, nemá přírodní zdroje, jít cestou exportu přidané hodnoty. My musíme vyvážet nápady, kebuly, fištron, schopnosti, a nemůžeme vyvážet hmotu. A to Holanďani pochopili to samé, co pochopili dávno Švýcaři, čili Holanďani vyvážejí osiva, sádě, šlechtěné rostlinstvo, kytky, že jo, drahý, ale oni jsou například největší světoví dovozci brambor. Ale jsou současně největší světoví exportéři bramborových výrobků. Čili oni nakoupí brambory, udělají z nich mražený chipsy, teda nebo ty hranolky a tohleto, a exportují to samozřejmě s ohromným ziskem. Že jo? Takže to bohužel musím říct, teď řeknu něco, co asi teda nebudete chtít slyšet, ale Evropská unie pro české zemědělství není žádná výhra. To jako vás upozorňuji, že Česká republika na tom zdaleka není tak moc dobře,
Já jsem byl kdysi dávno na ekosociálním fóru ve Vídni, kde ještě když byl pan bývalý rakouský ministr Fischler evropským komisařem pro zemědělství a na tom ekosociálním fóru ve Vídni a věděl, že jsme tam čtyři Češi a byli tam teda i lidi z Maďarska a ze Slovinska, tak řekl návrh, že by východoevropské země, členské země Evropské unie, neměly vůbec dělat hotové potravinářské výrobky, ale měly by být dodavateli jenom surovin. Čili vydělává se pochopitelně na těch finálních výrobcích, že jo? Na těch surovinách se nevydělává, vydělává se na té finalizaci. A je to pro nás to byla urážka, protože konec konců rakouský potravinářství bylo kdysi dávno za první republiky proti českému potravinářství prostě dítě v plenkách. Že? Prosím. Pak tady. Podmínky vstupu do Evropské... To není technická teda, ale... Oni byli si dali naprosto špatně. Pro nás teda. Zemědělství. Když jsme se tady bavili o těch Holanďanech, já vím, že to už je několik let, že tam byl nějaký zájem holandských farmářů nebo prostě nějaký tady kupovat půdu nebo tady hospodaři. To bych absolutně podpořil, na rozdíl od dovozu jiných etnik a tak dále. Jo, ale to se zmařilo, protože se nesmí prodávat půda cizinci a takové kraviny. To je součást té sabotáže, která Plesko. Já mám takový pocit, že ta diskuze se vede směrem prostě nášku. Což chápu teda, ale já mám dojem, že bylo dobrý, kdyby se řeklo k těm jednotlivým problémům, například, když to tady vyjmenovával tady kolega, že jo, zábory půdy, tak jaké cíle, jakou si postavit teda cíle, které by byly srozumitelné, v otázce teda uchování zemědělské půdy a krajinného fondu. A za druhé, hned k tomu bych si představoval uvažovat, co je možné, nebo co by měly být akce občanských aktivit, a tedy navrhovat občanům, co by měli teda dělat a tlačit teda na vyšší orgány. A tímhletím způsobem bych teda provedl takovou evidenci, že jo, vodní toky, zrovna tak, že jo, jo, biopaliva, jo, posouzení cíle a co teda prostě dělat, kde tlačit, jo. Takže to by se mě líbilo, jako kdyby byl výsledek té, jako určitý závěru tohoto typu. No. Takže já myslím, že to byla dobrá otázka na závěr, takže já bych poprosil, kdybyste se k tomu lehce asi najdou celý požadavek nenaplnit. Já tohle to naprosto beru, to jste řekl úplně perfektně, protože smyslem téhle debaty je prostě najít nějaký východiska. Že jo? To úplně podporuju. Podívejte se, Česká republika měla do listopadu zákon o ochraně půdy, který byl velmi efektivní, bych řekl. Já jsem to sám zažil, pak jsem hospodařil na 2000 hektarech. Když vojáci u nás chtěli udělat palpost, tak podle zákona museli samozřejmě zaplatit 12-násobek hrubé produkce z hektaru a stejný pozemek, který zabavili pro výstavu palpostu, museli rekultivovat. Rekultivovali ho v severních Čechách na nějakých výsypkách prostě u dolů. Tenhle ten zákon samozřejmě se zrušil. My jsme přestali o ochraně půdy vlastně po listopadu vůbec hovořit. Teď nedávno byl přijat nový zákon, který ale za prvé je z mého hlediska velmi slabý jako pro tu ochranu, ale co ještě by bylo horší, když čtete parlamentní listy anebo prostě zpravodaje z toho, co se děje v tom parlamentu, tak zjistíte, že vždycky se najde skupina poslanců, který začnou navrhovat, aby se určité skupině podnikatelů a developerů udělala výjimka ze zákona, že to je prostě pro tu obec nebo pro ten region, že to je důležitý a velmi často to projde. Čili pochopitelně většinou jsou to poslanci z těch stran, které podporují ty developery a ty velké firmy a ty, který... Čili tohle by samozřejmě nemělo být, takže to je jedna oblast, kde by občanské iniciativy jednak samozřejmě měly podporovat ty skupiny poslanců, kteří tohle nedělají, kteří to kategoricky odmítají. A jako měli by samozřejmě i, bych řekl, určitou podporou
všech možných typů, že jo. Podporovat teda takovou strukturu vystupování v těchto orgánech, která tohleto neumožňuje. Bohužel myslím si, že ten na jedné straně velmi striktní požadavek ze strany ochránců životního prostředí a zemědělců je pořád v určitém konfliktu. Tady se zřejmě nedobereme k žádnému rezime. Je to otázka diskutovat, vyříkat si věci, mluvit o tom, proto jsem tady řekl o tom ze začátku o tom Masarykově názoru, že jsou tam, že vlastně ta demokracie by měla být, že by neměla preferovat žádnou zájmovou skupinu, měla by se to řešit diskuzí. Je na tohleto téma prostoru poměrně málo a musím říct, že když mluvím mezi zemědělcema, tak zemědělci, když začnu říkat něco o ochráncích přírody, řeknou, to jsou pravičáci, to nám vůbec neříkají a s tím se nedohodneme. Jo, čili je to obtížný, není to lehký. No a poslední věc je ta, že pochopitelně já se vracím k tomu, co už jsem řekl. Česká republika by se měla ve svém vlastním zájmu snažit podporovat určitou rozumnou míru soběstačnosti v potravinách. To znamená kolem těch 95% těch základních potravinách. To považuji za úplně klíčový problém. Samozřejmě za předpokladu, že se bude podporovat vždycky ta ekologicky nejpříhodnější forma toho zemědělského podnikání. Ale já když ještě vím, že to prodlužuju, ale já samozřejmě si myslím, že souvisí s tím i to, že bychom měli občanské iniciativy měly podporovat například veřejnou dopravu. Ne rozvoj automobilismu. Když se tady mluví o ptácích, že jo, já jsem samozřejmě nejsem odborník, teda ornitolog odborník, ale jsem ornitolog milovník ptáků. Jo. Já krmím ptáky a furt to potím a dělám příkusy a musím říct, že mě to taky strašně mrzí a mě to taky šíleně vadí. Ale myslím si, a mám na to i určité podklady, že velkou část dělá automobilismus. Ten automobilismus to ničí, ty zajíce to prostě vybili na těch dálnicích. Já jsem sám mluvil s řadou hospodářů zemědělských sdružení a tím řekli, autáky nám tady vytlučou, srnčí, zajíčí zvěř už tu není. Čili není to všechno věc jenom těch zemědělců. Je to samozřejmě daleko, daleko bych řekl, širší záležitost. Na tom odzadu s tou dotrou souhlasím, samozřejmě skončí tam spousta zvěře, nicméně koroptev to rozhodně není. Ta neskončila na dopravě, tam ta vina změn té krajiny je zcela evidentní a tam za to teda nemůžu přemýšlet, ale prostě ten vývoj, který se tady udál. Co se týče toho, co se dá dělat, z hlediska těch záborů, zmiňoval jsem zelený kruh, se obrátím na senátory, jsou tady nevládní organizace, který se snaží s tím něco dělat. Samozřejmě občanská iniciativa je vždy vítaná otázka, jak s tím může naložit fyzický občan sám o sobě, může podpořit zelený kruh, může sám o sobě napsat dopis. Samozřejmě čím víc ty poslanci budou dostávat různý podměty ze zdola, tak tím hůř se jim to bude ignorovat. Tady zaznělo nepreferovat žádnou skupinu, s tím bych trošičku nesouhlasil, podle mého názoru životní prostředí by mělo být základní elementární záležitost. Samozřejmě pokud se to žene do extrému, tak sám s tím mám taky problém, ale vždy by na to měl být brán patřičný důraz. Další věc, na co jsme narazili, a to dneska jsme se tomu moc nedostali, a to je otázka vlastnictví půdy u nás, struktura vlastníků toho, jak vypadají vlastně pozemky dneska v katastru oproti realitě, jaký možnosti mají vlastníci sami o sobě tlačit třeba, tlačit možná špatný slovo, ale snažit se o to, aby ten jejich pozemek byl v dobrém stavu. Bohužel dneska tady v tomto ohledu je velký dluh minulosti. Spousta lidí, kteří vlastní pozemky, leckdy ani neví, kde to je, neví, v jakém stavu to je, nejdu se tam podívat. A to svým způsobem taky trochu napomáhá tomu, kam ta krajina spěje. Lezdy mi zemědělci řeknou, no my jsme rádi udělali mes, ale my jsme vázaný tím, že tady máme 70% pronajatý půdy a my tam nemůžeme něco vytvořit trvale jen tak. Na svý pozemku samozřejmě můžeme, ale
Tady třeba vidím velkou naději v tom, že spousta polních cest zůstává stále v vlastnictví obcí a tím pádem za rozum zase, měl by to být rozumný kompromis, některé ty polní cesty prostě lze obnovit, protože to je obecní majetek, může to současně splnit tu protihrozní funkci, pro ty lidi na venkově to umožní vstup do krajiny, ale i sám vlastník, který má někde ty pozemky, může se zasloužit o to, aby tam vzniklo něco pozitivního. Další bod, podporujte místní zemědělce. Podporujte je tím, že nakupujte, využijte prodej ze dvora, využívejte, koukejte na to, co to je za výrobek. Mám pocit, že se to čím dál tím více daří rozjíždět. Já to zase vidím u nás v Polabí, kde prodávají zemědělci jejich mlíko 15 Kč do litru, a vždycky mlíko sem člověk dojede pece, natočí si, odveze to, je to obou straně užitečná spolupráce, takže je to možná drobnost, ale vím, že třeba ve Finsku tam byl velký apel na občany, protože zemědělská krajina ve Finsku samozřejmě je okrajová záležitost, byl apel, chcete mít zemědělskou krajinu, chcete mít pestrou krajinu, podporujte prostě místní zemědělce i za cenu toho, že to třeba bylo trochu dražší a ty Finové se ukázali v tom směru být nacionalisti a opravdu se za to postavili. Takže ty možnosti dílčí jsou, podepište petici za obnovu zemědělské krajiny, přijďte se k nám. Kolik už máte podpisů? My jsme to směřovali k tomu hlavnímu tématu, nebo tu datu, kdy měla proběhnout diskuze o evropském rozpočtu, kde se právě mělo rozhodovat o tom, kolik peněz půjde do zemědělství v rámci Evropské unie, a to byl konci října. Takže to jsme chtěli mít 20 tisíc, co se nám podařilo. Teďka už to dojíždí, ozývají se lidi každý týden. My jsme se o tom dozvěděli až teď, můžeme podepsat. Takže teď jsme zhruba na 24 tisících, už to aktivně teda nemáme energii na toto aktivně podněcovat ty podněty, ale podporujeme to, když se někdo ozve, samozřejmě uvítáme další podpisy. Teďka ve čtvrtek půjdeme do poslanecké sněmovny, kde podvýbor pro ochranu přírody a krajiny svolal schůzku právě jenom kvůli petici. A čím více o takové bude mluvit, tak si myslím, že tím je větší šance, že se to může někam posunout. Takže podporujte iniciativy, které vám přijdou rozumný, jako je třeba v mého pohledu ta naše petice, která doufejme se ujme a do té krajiny něco pozitivního přinese. Takže já vám děkuju za ty závěreční slova, které jste byly o trochu pozitivnější než ta bohužel daná realita. Děkuju vám, že jste tady takhle vydrželi. Těším se na příští setkání, který se uskuteční příští pondělí. Bude na téma město a životní prostředí. Letáčky tady jsou k dispozici, kde můžete rozšiřovat, tak je rozšiřujte. Jsou tady nějaké publikace, na které se můžete podívat, plakáty, které můžete lepit ve svém prostředí. Jak říkám, město a životní prostředí je příští týden. Vystoupí tady Michála Pixová z Prague Watch a architekt Vlado Milunič a moderovat to bude Jiří Silný. Takže příští pondělí, nashledanou.